Pivovarnický biznis sčítá škody způsobené koronakrizí. Celý pivovarnický dodavatelsko-odběratelský řetězec hlásí ztráty od března do května více než 4,5 miliardy korun. No a podrobně už o tom teď reportér Josef Kolina. Dobré poledne. Tak kde ztratili pivovary nejvíc? Dobré poledne, tak pivovary ztratili nejvíce na místě, kde stojím. To znamená v restauracích, v barech a v hospodách, kde velcí hráči prodají až 40% svého navařeného piva. Jak moc v hospodách pivovary tratili, už ví můj host Michal Fanta z Centra ekonomických a tržních analýst, tak jaké byly ty propady v takovémto prostředí, ve kterém stojíme? Přesně tak, jenom v gastru, respektive barech, restauracích a hospodách ten propad činil meziročně mezi březnem až dubnem letošního roku, březnem až květnem letošního roku vůči tomu minulému 55%. Lze nějak jakoby vyčíst rozdíl mezi velkými pivovary a malými pivovary, kdo tratil víc? V tom pohostinství tratili všichni úplně stejně, tam ty propady byly srovnatelné a jenom na tržbách za pivo v tom pohostinství tam ty ztráty sčítat ve výši víc než 42 miliardy. Byl nějaký segment, který naopak rostl oproti minulému roku? Byl to naopak maloobchod, respektive balené pivo, kde ty prodeje zase vzrostly o 14% a tam ty tržby za pivo odhadujeme nárůst těch tržeb, respektive ve výši 800 milionů. Češi si kupovali pivo tam, kde mohli a vykrývali tím nedostatek piva, který se mohli koupit v hospodách. Zhruba tak to asi bylo, ale zároveň se na tom podepsal vlastně omezený turismus a prakticky žádní zahraniční turisté, kteří tady taky konzumují velké množství alkoholu. A jsme na konci toho průšvihu, toho propadu pivovarnického, nebo v následujících měsících můžeme počítat ještě větší ztráty, nebo můžou být ty oběti mezi pivovary vyšší? Já věřím nebo doufám, že jsme na konci průšvihu, že už nás budou čekat jenom lepší zítřky a příliv zahraničních turistů a obnova nějakého spotřebitelského apetitu, ale je potřeba říct, že v první řadě nejde o to vypité pivo, ale o ty zaměstnance pivovarů a restaurací a barů, o kterých tady vlastně jde, aby se to ekonomicky zpamatovalo a mohli jsme je zase dál. Tak ono to leto je asi vždycky pro ty pivovary příjemnější, je to jejich sezóna. V tom ten podzim a zima bude asi horší, tam se opravdu ukáže, jak ta krize, a budou asi dobíhat i ty podpůrné opatření, ne? Tak tam ta krize se může ukázat v plné své síle. Přesně tak, a zároveň se na tom podepíšou i omezené kulturní akce a festivaly a další takovýhle hromadní akce, kde se toho piva prodá spousta během léta, takže ani ta letní sezóna nebude taková, jako jsme na ní zvyklí. No a to je tady ode mě z restaurace v centru Prahy vše a přejeme pivovarům a nám všem, aby se pivu dařilo. Ano, na tohle téma ještě pokračujeme. Ještě doplním, že loňský rok byl pro české pivovary úspěšný. Rostla totiž výroba i spotřeba. Za zvýšením produkce stálo hlavně pivo určené na vývoz, u kterého se meziročně zvýšila výroba skoro o 12%. Pivovary loni vyrobily více než 21 milionů hektolitrů piva. Ve srovnání s rokem 2018 to bylo víc o 4,7%. V roce 2019 se v Česku vypilo přes 16 milionů hektolitrů piva. A opět zde vidíme meziroční nárůst. Každý obyvatel Česka tak skonzumoval přes 140 litrů piva.